Budova má dlouhou historii, která sahá až do 16. století. Tuto konkrétní podobu získal dům však až v století 19. Není tak divu, že dům, v jehož přízemí se nachází provozovna Minutka a v horních patrech pracoviště magistrátu, je v nevyhovujícím stavu. Ten dům je velice špatně založen, je vlastně ze smíšeného zdiva, část je z nepálených cihel, část je spálených, ta kombinace nedělá dobrotu. My jsme zjistili, že v posledních měsících vznikají různé praskliny, objevují se po celé té budově a je tedy jasné, že ta budova dosloužila minimálně v této podobě a nyní řešíme, co s tím. Tady třeba na tomto místě je výborně vidět ta kombinace. Máme tady cihly pálené, cihly nepálené a tak je to vlastně ve většině tohoto domu. Magistrát proto začal stejně jako v případě velkého kina pohotově jednat. My jsme v současné době ve fázi, kdy jsme zadali technikům, aby nám vypracovali různé varianty řešení, ať zhodnotí, jestli lze rekonstruovat nebo musí být provedena demolice, případně nová výstavba. My to nedokážeme sami posoudit, takže nechce vyjádří odborníci. Mají na to několik měsíců, po tu dobu ty objekty budou zavřené. Provoz v domě číslo 10 bude ukončen koncem března. V první polovině dubna budou jeho prostory vyklizeny. Odbory se pak přesunou do pronajatých prostor v blízkosti náměstí Míru. Ukončení provozu v budově napomohla i dohoda s nájemcem, který provozuje Minutku. V souvislosti s tímto jsme už teď vytvořili jakousi finanční rezervu ve výši asi 60 milionů korun, která je nachystaná na řešení těchto mimořádných situací.